Ahoj, lidé dobří. Dnes si uděláme rajskou s těstovinou. A jako vždy začneme cibulí. Na dně kastrola trocha oleje. Zapínám plotínku. A cibulku si osmahnu. Cibulka už se zbarvuje, my ji nepotřebujeme až tak hnědou, tak přihodím půl kila krájené vepřové plece. Posolím zaleju vodou. A budu dusit na měkká. Maso je hotové. Voda se nám vyvařila. Budeme ji muset doplnit. Ale nejprve vyberu všechno maso do vedlejšího kastrolku.
No. Tak, teď doplním vodu. Zapnu proteinku na nejvyšší výkon. Do vody dám 2x140 gramů rajčatového protlaku. Jeden a druhý. Na maso dám pokličku, aby nám neoschlo. A že jsem to naředila, přidám sůl. Raz. Dva, tři, čtyři lžíce cukru, ano, raz, dva, tři, čtyři lžíce octa. První koštování. No, řekla bych, že první dobrá. Tak teď musím omáčku přivést k varu a povařit. Ze slané vody a mouky jsem si připravila záklechtku. A jdeme zahušťovat.
Ty poměry u záklechtky jsou různé podle množství a druhu omáčky. Já dneska použila velkou sklenici od okurek, vody asi tak do jedné třetiny, čajovou lžičku soli a 5 lžic mouky, polévkových lžic mouky. Teď opět přivedu k varu a mouku provařím, aby nebyla syrová. Poslední koštování. Myslím, že dobrý. Tady máme naši rajskou s těstovinami. Dobrou chuť!